Ahoj kačeři, já vás vítám u nové série o typech keší. Cílem je si probrat ty nejdůležitější typy keší, na který můžete narazit, a to zejména u nás v České republice. Jsou to takový typy keší, který nebudete mít problém tady nalézt, respektive se vyskytují u nás na mapě. Asi se vyhneme nějakým exkluzivitám, který už buď zanikly, nebo je můžete najít někde mimo náš stát. Možná uděláme nějaký doplňkový díly, kde třeba se k ním vrátíme. Nicméně tenhle díl je založený, respektive tahle série je založená na tom, co můžete najít u nás. Tak a my už jsme se typům keší věnovali v takovém tom našem seriálu pro geocachingový začátečníky. Ta série se jmenovala Začínáme s geocachingem a najdete ji na našem YouTube kanálu v playlistech přesně pod názvem Začínáme s geocachingem. Teďko tady na vás vyskočí okno, já to udělám tak, aby tam snad vyskočilo, a vy se můžete podívat, protože jsem to chtěl udělat jako trošku jednodušší. Můžete se podívat na to, jak si rozkliknout informace pod videem, protože já pod každý to video, který teď bude zveřejněn o těch typech keší, tak pod každý to video budu dávat seznam těch původních odkazů z toho původního seriálu, tak abyste to složitě nemuseli hledat a aby bylo to pro vás jednoduchý. Teď tady vyskočí okýnko, vy když si sjedete pod to video tady dole na YouTube a kliknete na zobrazit více, tak se vám tam rozjede seznam a vy přímo můžete začít klikat na ty odkazy, které se týkají typu keší nebo které souvisí s keškama, tak aby pro vás bylo jednoduché se v tom zorientovat. Snažil jsem to udělat intuitivně, veškeré ty informace, které se týkají keší, najdete právě pod každým tím videem, takže doporučuji si to rozkliknout, doufám, že to pro vás bude snadný. Zkuste ty informace pod těma videama rozklikávat, protože se vám to bude hodit nejenom tady u nás na blogu, respektive na tomhletom YouTube kanálu, ale využijete to i všude jinde. Takže kdo to nezná, směle do toho. A teď už se pojďme podívat na to, co je to tradiční cache. Pojďme se podívat na ten náš první díl o tradičních cacheích. A dostáváme se na to, co to ty tradiční cache vlastně jsou. Asi úplně každý z nás, kdo začínal s geocachingem a zeptal se na radu, vždycky dostal jednu radu a tou bylo: začni s tradičníma kešema, ty jsou nejjednodušší. Začni hledat tradiční keše. Co to ty tradiční keše teda vlastně jsou? Ty tradiční keše mají jednu nesmírnou výhodu a to je to, že oproti různým jiným typům keší vždycky mají fyzickou schránku na té pozici, kterou vy vidíte na mapě. Na mapě, ať už používáte jakýkoliv program třeba v telefonu nebo v počítači, ať používáte SeaGeo nebo Locus, nebo používáte tu mapu od geocaching.com nebo cokoliv jiného, vždycky jsou na té mapě zelenou barvou, tak jak to vidíte tady, a vždycky jsou na tom daném místě, kde na té mapě jsou. To znamená, nepotřebujete vůbec žádný další znalosti a jenom se vypravíte na ten odlov. I proto tenhle díl bude trošku kratší, protože seznámit vás s těma kešema je prostě jednoduchý. Ty keše jsou tam, kde jsou na mapě a jsou vždycky označeny touhletou zelenou barvou. Respektive tady třeba na tom webu geocaching.com je to bílá krabička na zeleném poli. Kdekoliv jinde to vždycky bude označen takhle zeleně s nějakou podobnou krabičkou. Vždycky je to ta zelená ikonka. Jediným, v čím se to může lišit, je obtížnost nebo terén. O tom jsme si říkali v některým z minulých dílů, jak už jsme zmínili na začátku. Můžete si rozkliknout to video, respektive ty informace pod videem tady na YouTube. Najdete tam odkazy, které se týkají obtížnosti a terénu, takže se můžete podívat na další videa a trošku víc nasát informace o tradičních keších.
Tak, já to nebudu nijak složitě zdržovat, tenhle ten díl bude opravdu extrémně krátkej. Jedin takový jako zásadní pravidlo, který se týká těchto keší, je, že musí dodržovat mezi sebou rozestupy do vzdálenosti 161 metrů, takže tady třeba vidíte tyhle ty dvě keše, nemůže ta další keš být hned tady vedle ní, protože by nesplňovala to pravidlo těch 161 metrů. Já jsem si tady vybral jednu takovou sérii keší, abyste viděli, jsou tady jenom ty tradičky, krásně na mapě, zeleně zobrazený, tak aby to pro vás bylo jasný a srozumitelný. No. Takže já myslím, že všechno důležitý jsem řekl, tenhle ten díl byl opravdu extrémně krátkej. Přemýšlím, jestli by se tam nedalo jako pro vás veřejnit něco dalšího, asi ne. Takže vypravte se klidně na tuhle tu sérii. Podívejte se rozhodně dolů na to, pod tím YouTube, na to YouTubeko, kde se mluví o tom terénu a obtížnosti, protože podle toho se na ty keše budete vydávat. Ty keše tím, že jsou na té mapě, samozřejmě to neznamená, že jsou ulovitelné pro každýho. Můžou mít třeba, když budou tady uprostřed nějakého rybníka, tak to znamená, že mají obtížnost 5, že jsou třeba pro lidi, kteří mají potápěcké vybavení, takže asi se nebudete dávat do prostřed rybníka, když se neumíte potápět a fungovat s nějakou potápěckou výbavou, nebo když jsou tady uprostřed lesa a bude tam obtížnost 5, respektive terén 5, tak pardon, terén 5, T5, tak to znamená, že jsou někde na stromě a budete potřebovat horolezecký vybavení. Jinak obtížnost vyjadřuje to, jak složitý je tu tradiční keš na tom místě najít, to znamená, jak dobře je třeba zamaskovaná, a terén znamená, nebo respektive ten terén rozlišuje, jestli nepotřebujete nějaké vybavení speciální, který budete potřebovat k odlovu té keše, to znamená třeba horolezeckou výbavu nebo třeba to potápické vybavení. Takže je potřeba, jediné, na co je potřeba koukat na té mapě, když si tu keš rozkliknete, já teda schválně tady rozkliknu jednu tu keš, otevřu si tady tu kešku s tu stránku s tou keškou, tak jediné, na co je potřeba dávat pozor, je tady obtížnost a terén. A to právě najdete v jednom z těch videí, který si můžete rozkliknout dole na YouTube pod tím videem, a nebo potom na atributy, a tady zrovna nejsou žádný atributy zveřejněný. Což asi nebyl úplně vhodně zvolený příklad. Můžeme zkusit tady jinou cache, abyste to teda viděli. Super, takže zase obtížnost a terén. Dvojka je taková ta běžná, že se tam dostane každý. Pokud to má jedničku terén, tak to znamená, že tam může i vozíčkář. Obtížnost, jak složitý ji bude na tom daném místě najít, a potom se tady zaměřit na ty atributy, které jsou tady, a případně si je rozkliknout. Tady třeba víte, že je vhodná pro děti, jsou tam klíšťata a je dostupná i na kole. Jo, tak to jsou jediné věci, na které vy si u té tradiční keši musíte dát pozor, a proto je to označovaná a nabízená začátečníkům jako keš pro začátečníky, a proto se říká, začněte s tradičníma kešema. I se to nabízí, třeba jo, lidi to doporučují, pokud máte tendenci z začátku založit nějakou keš, odlovíte 30 svých prvních keší a chtěli byste nějakou keš založit, doporučuje se založit tradičku, protože je prostě nejjednodušší a ty pravidla u ní jsou v podstatě jednoduchý. Musíte si dát pozor jenom na tu obtížnost, terén a na to, aby byla 161 metrů od nějaký jiný keše. Takže to je z tohohle dílu všechno. To byl asi nejkratší, jaký mohl být. Myslím si, že ty další díly budou mnohem další. Já se s váma pro tentokrát loučím. Přeju vám šťastný odlov a přeju vám, ať si to prostě užijete. Lovu zdar, Tomíček z blogu www.zašipkou.xyz. Díky, že jste se koukali.